A jinak se tě zeptám, sledoval jsi teďka někdy to vodko.cz s tím, jak tam přišli v uvozovkách, teď s prominutím, použiju vulgarismus, s prominutím, oni tam nabádají lidi k tomu, aby v uvozovkách vojebali Wargaming o peníze tím, že refundnou peníze přes PayPal. Jestli o tom něco nevíš. No já vodko.cz nesleduju, takže... Když tak tam můžeš nahodit nějaký tank, já jsem viděl, chceš... že něco se, to bylo asi to, nebo souviselo to s nějakým tvým videem, ne, co jsi vydával. Já jsem o tom natočil video, protože oni v tom nabádají na svých stránkách, že kdo chce, tak může refundnout všechny svoje PayPal transakce vůči Wargamingu až 540 dní dozadu. Tak já jsem o tom natočil video, že je to nezákonný, protože když zaplatíš u Wargamingu peníze, tak pokud se nepletu, tak máš 14 dní na toto stornovat tu transakci a pak už to je plně platný. A oni přišli na to, že přes PayPal se to dá nahlásit chyba, že na něco se tam vymluvit a že ty peníze refundnou skoro 2 roky dozadu. Tak jsem říkal, že jako pokud tohleto lidi budou dělat, tak je PayPal může zažalovat i Wargaming, protože tam se jedná o to, že to porušuje ty obchodní podmínky Wargamingu, kde to ty lidi zaplatili. A Zrandro? No rozhodně PayPal by to taky nenechal bejt, takže... A s těmahle novinkama přišli z Armored Patrol. No, vím, že některý lidi ode mě sledujou Armored Patrol, že je to prej největší fórum, co se týče tohodle. A je, že to dost nečekali takovouhle věc, co tam udělají. Takže já se osobně jsem plně přesvědčen o tom, že to je nelegální. A když jsem řekl, že to je nelegální, tak některý lidi, co spravují ten portál vodko.cz, tak mi to video komentovali s tím, že oni to dělají jenom pro sledovanost a že to není prostě jejich nápad, že to mají z jiného zdroje, takže oni za to nezodpovědají. Říkám, jako to je hovadina. Nadpis toho topiku se jmenuje, jak si vybrat zpátky peníze od Wargamingu, nebo jak si vybrat zpátky peníze z tanku. A až úplně dole tam je miniaturním písmem napsaný, že zdroj je Armored Patrol. No, asi to není úplně košer, no. No, co budeš chtít hrát? Nebo jestli ti to jedno? Asi je mi to jedno. Máš tam nějakého omezence? Jo, něco by se našlo. Tohle už jsem hodil do koše a zahodil klíč, no. No, za mě to je můj nejoblíbenější tank s omezeným matchmakingem, no. A každý má jiný vkus, já už to mám... Jo, tak určitě. Já už to dělám třetí posádku, jednu jsem udělal čtyřperkovou, jednu šestiperkovou a... O, zase KV5, na to bych asi já zas neměl nervy, no. To je takový sebemrzkačtý. Já, co jsem teďka koukal, jak navrhujou ty změny u těch premiáků, jak to teďka vyskočilo na stránce tanků dneska, tak jako jsem se docela plácal po čele. Tím, že u tanku, co mají 175 pene, tak jim zvětší pene o 7 mm. Nevím, no. No, asi to podle nich stačí, no. Jako tam oni... je podle nich asi zakopaný pes. Hlavně k tomu napsali, že po těchto změnách by se ty tanky měly vyrovnat tankům, který jsou na týru 8 a budou hrát proti desítkám. Už chci vidět, jak někdo bude hrát z VZ 111 180 pene oproti desítkám. Což o to, ale tak tam to VZ-ko má aspoň hit, má ne? Aspoň ty hity, že jo? Třeba taková IS-6. IS-6 217 pene na goldu. Případně ještě jak Tiger 8,8, tam taky 212 pene stačí. 230 na goldu. No, to je směšný. Každopádně díky, že si přijal pozvání na tenhle společný stream i přes to, že jak horlivě jsem ti psal. No, vím, tak... Já jsem nevěděl úplně do poslední chvíle, no.
No ta naše Artina by mohla taky jako něco myšlet, ne, aby nestřílela jenom ta jejich po mně. Já bych toto měl v pohodě, kdyby tady na mě nekoukalo to VZ-ko. To léve už nás taky nějak objíždí. My máme takový tanky, prostě nebohnem dělo, penetrace taky nic moc. Já mám problém s penetracem, mám problém s tím sklepením, no. To tady kouknu. A to léva, že bychom vyjeli, no Artina zase po mně, no. Pika. No tak už bych se mohl trefit na jaký. Z města mě stří někde E25. E25 někde tady. No. No od nich ještě to hodně nesvítilo. Je to tady. O, to nemá problém. Vlastně nechceš, Leo. A, já jsem do potom Patriotovi, ale asi zbytečně. Já jsem toho Leo nějako záhadně cinknul. Pozor, mi na tebe to VZ-ko. Odsuď. Jo, no. Já jsem chtěl toho Leoše, no. Jaj. Bohužel asi. Možná, tak to už jsem chtěl až moc. Ale pro Leo asi nejlepší mapa. Já vím, že když jsem to hrál z téhle strany, tak jsem to tam taky neuvěřitelně sfarmil z téhle pozice, no. Kde je? Artina, ta pobaví. Jaj, ten T29 nemá HPčka. Jsem potřeboval, aby se tady někde rozjelo. Chlapci s TDčkama přijeli na návštěvu. My jsme teda rozstřílený pěkně, koukám. T29 nemá úplně životu na rozdávání. Potřebujeme, aby ta E25 najela někam sem, případně sem. Mohla by to spotnout anebo střed dozad. Je, já mířím jak ono. No dobrý. Pojďme. Pane Patriot, aha. To úplně zahrál, no. Kolik mám vůbec? 900 damage, haha, to je docela vtipný. Skorpion by ho nemohl? Už může. Chariot je nevím, no. Dobrý, dobrý. On jsem ho chtěl naramovat, no tak nic. To jsem koukal občas, když to hrál třeba PS na streamu, tu KV5, že s tím taky ramoval jako život. Jo, tak aspoň nějaká zábava s tím musí být. Ne? A na to víš, že jo. Ach, ten dobrý. No to, že teď mi tady člověk píše, že
jsem myslel, že stream nebude, jako já jsem vypínal stream před 10 minutama a říkám, počkejte chvilku, za 5 minut to zapnu. Aha, tak to jsem se dobře trefil teda. Ale v pohodě. Já už mám dneska na streamu a až. Jsem hrál ty rankedy. No. A dobrý. Nejlíp se mi dařilo s Leopardem 1, to jsem jako docela nečekal. Není úplně nejpopulárnější tank. Možná bude tím, že si všechny zaskočil, protože to nikdo nehraje, tak už možná ani nikdo neví, co to je. Mně se líbí na Leošu hlavně ta pohyblivost a to poměrně přesný dělo. No, no to je docela náladový, ale furt to lepší než u STBčka. No a tak to je asi tak to jediné, co se ti na to může líbit. Jo, tak ta pohyblivost je dobrá, to je takový, ten Leopard, to je takový CDCčko na desítkovým týru, no. Leopard je hnedka za Betchetem nejpohyblivější metko na desátém týru. Ježíš, on to vzal až tamhle k našemu kepu, pane bože. A kdo by si nechtěl zabít Artinu? Prej, kolik bylo dneska nadávek? Když jsem hrál public předtím, tak hodně, pak když jsem hrál ranky, tak jedna jediná. A teďka zatím nic. Takže já bych řekl, že dneska se poměrně držím, no. Ale upřímně teda těch nadávek, co jsem měl na tom publiku odpoledne, tak to jako tobě nechtěl vidět asi nikdo, no. Tam by se lez grodom na tyhle mapě. Z týhletý strany sem. A snipel bych tady ten přejezd. Případně co se tady spotuje za metka. No ten škorpion. Na tom mostu. Už se mi jednou povedlo sundat borce, který tam z toho mostu skákal. S nějakým metkem. Mohl by pěkný. Taky zrovna škorpiona jsem střílel, no. Protože škorpion byl poslední v týmu, tak páchal sebevraždu. Tady jsem to moc nepotahal, no. Dal bych ještě jednou omezence, on tady takovou... Pamatuju si, když jsem začínal s hraním tyhle ty hry, tak každý se tohohle tanku bál, ale úplně každý. No, tak jako... Zase jako postavit se proti tomu úplně... Jestliže je v holdownu, tak taky pořád to svoje odstřílí, no, tak. Hlavně chytání přes kolečko. Když na městských mapách, kolik tanků jsem sundal jenom přes pásy. A teďka už ten tank je tak hratelný, že já tam jsem schopný mít těch 9 malých proužků na tom děle. Já viděl nějakého šílence z Fameu, který tě nastřílel asi přes 6 tisíc. Za aktegrama. Ano. A teďka to je takový případ, že potkáš tady pa 4 heavy a ani goldem, no. No, tak jasně, no. No, ale ne, to není, to je měsíc zpátky. Mm-hmm. Samozřejmě, že neměl proti sebe žádný Major Brechry a VK 101P a takovýhle kraviny. A samozřejmě nějaký typy a to. Ale... Jako, pěkně to zahrál, jo. Samozřejmě člověk si říká, no, tak to má prostě štěstí, tohle, ale jako přes 6 tisíc tímhle nastřílet po bok dolu. No, každý, když se sem tam trefím za jízdy, každý tomu říká štěstí, ale jako většina lidí takový výstřel ani neskouší, tak pak si můžou říkat, co chtějí. No, jasně. Člověk musí jít trošku štěstí naproti a pak se to občas ukáže. No, on tam měl nějakých 2500, 2600 expů, takže šílenec, no. Na publiku neviděl snad nikdy, že by tolik expů někdo měl v bitvě. Já jsem měl nejvíc z těch základních expů nějakých 1900. To jsem měl z VZ 111, to mi komentoval Mixer. Tam ještě na staré dálnici to rašnul středem a
všechno jsem trefoval za jízdy, no. Pěkně, no. No co ten s tím setter vedle mě, tady má za posádku, když já mu tady spotuju typa. Chápu. A tak je to TDčko, no, na 8. týru a ještě se chlubí tím primkem, že udělal mise na Stuga. Já jsem sem najel teďka s T10-kou mezi ty naše heaviny a ta naše T10-ka má 100 životu, to by mě zajímalo, jako co taky dělal, no. To mě vždycky taky dokáže jako zarazit, co ty lidi jsou schopní kde ztratit ty HPčka, jakože to je takový ty 3 minuty bitvy. Aha. To on jako dělal, jo. Najedeš si s tankem na pozici a už tam máš půlku mrtvých spojenců. No jasně, no to je, proto je nejlepší hrát třeba takový ty mouse type, já než tam dojedu, tak už jsou všichni v pytli. Proč ho nikdo nestřílí tu 112 do prčic? Jaj. Prostřík po mně, ty vole. Jako myslíš, že mi dá víc damage nebo co? Tak jsem spotnul toho LC tady v křoví. OK. Yikes. A já měl za to, že to tady máme vyhraný a ono ne. A to byla hloupost. Nebo potřeba, aby tady začalo něco dělat ten Conqueror vedle mě, nebo i ten level, jako já to tady úplně neprostřelím, no. Tak já potřebujem zabít typa, no, jako. Jako, nevím no. Už tam jde ze zhora už. Ale ne. Tak jsem vám ho aspoň zdržel. To je tak všechno. Conqueror ho snad zandá. Takhle oni nám jdou. Ale ne, to proč je to už. Tady sype goldem. Proč jdou po mně? To levě, jak se za tebou kryje. Lidně ať se kryje, ale do mě nežduchá. Skoda, že to není normální autoloader, no. Ty jsi to v pohodě dal. Já si myslím, že ne, to už by mě dojel za ten Škorpion. Zartardo. No, tak je pravda. Tam škoda prostě, že ta třeba ta desítka, jo, tam je bohátka. Michal Karpáček, díky za sebou. Na hlavinko, tím, no. Teďka nechám výběr na tobe, jestli tam máš nějaký tank. Táhnu. Oh. Bychom se mohli trumfovat, kdo přijde s lepším.
Já si myslím, že tohle už asi nevyhraju, jako. No, uznávám, že jsem jako laťku postavil vysoko. To nevím, na tohle bych trumfnul tak s nějakou AT7, AT15 možná. I když je pravda, že já furt říkám, jaká AT15 byla shit, ale já jsem o ní měl poměrně slušný průměrný damage, protože ono jak to dává za 200, tak člověk si říká, že to TDčko je prostě o ničím, že to nedává žádný ten damage, ale když to nabíjí ty 4 vteřiny. Ano, ano. Mně se s tím hrálo jako docela dobře, samozřejmě ta rychlost je naprd, takže to nemá otočnou věž, ale mně se s tím hrálo dobře. Já jsem měl štěstí na týmy zrovna, ale jako byl to kulomet. A expil jsi to ještě někdy dávno, nebo jsi to expil až teďka, když už to chtěli prohazovat tu hvězdu? Ne, to už jsem expil dávno. Když já uznám, že za sebe nejhorší devítkový TDčko, co jsem hrál, tak byl starý foch. Bez autoloaderu. No, vůbec celá ta linie tam stojí za prd. No, tak to já jsem nehrál, no. Já jsem si ušel 3 o free XP, hrál jsem hodně stovek, možná 1000 bitev. Jsem hrál výdělky, vydělával jsem na desítky a pak jsem tam měl nějakých těch 150 000 freeček, tak jsem to hnedka zneužil. Jo, to já jsem si to chtěl užít se vším všudy, takový moje sebemrskačství zase zvítězilo. Aha, on nikdo nejde dolů, nebo skoro nikdo. A uvidíme. Ale co mě mile překvapilo, byla T28. Pravda, ten tank jsem úplně nemusel, ale čekal jsem od toho, že to bude horší, no. Je pravda, že jsem to hrál až potom, co to hodili do HD modelu. No tak on hlavně každý říká, že to je papír, ale mě jako to odráželo i desítky, jo. Ona je pravda, pravda, že... když nabíjeli gold, tak pak už je to špatný, ale do té doby v pohodě. Já vím, že do té 28 jsem dal svůj největší roll s KV2. Za 1000 hečkem plus zápal. To bylo ještě na starý mapě, kterou už dávno smazali. Nepamatuju si, jak se jmenovala, ale vím, že tam byla pláž a byla tam hromada lehátek na té pláži. Bylo to nějaký pobřeží, už si nepamatuju který. Tak tam jsem s KV2 a vím, že ten borec byl fialový, to si pamatuju do teďka. S KV2 je tisícovka a zápal. Do boku. Já, kámo, já jsem nesvítil, jebetí. Ok, panter. 200 pene. Jižní pobřeží, no. Už dlouho není ve hře. Na jaký máš názor na mapy, co přidávají a na mapy, co smazali? Jsou tady takový dva tábory. Jo, tady Lorena přijela, aha. Tak v tom případě kluci, tak to jo. Koukám, že ti tam nějak poumírali spojenci. Jo, no, to... A oni sem najeli totiž všichni, najednou tady Lorena přijela, ten Patriot přijel. To je tím, že my jsme tady žádný metka neměli proti sebe, no. No tady dokonce i to slučko přijelo. Zdar Soniku. Jakou bys viděl nejradši zpátky mapu? Kdyby... Mně se líbila bažina. To mě tak jako jas... bylo to kempící, takhle když by odstranili všechny ty boosty tam, jo, kde kam furt někdo zalejzal. Někam na ty kopečky nebo na ty jako balkonky a podobně, tak tam někdo furt s nějakým bečetem nebo s nějakým lightem, tak myslím, že by to šlo. Mě tam hodně to bavilo. No, říkám to jako já, který mám rád R25, no tak si to tam hrálo dobře.
Já jsem tam rád jezdil s metkama, s hevinama, s TDčkama, s otočnou věží vždycky pod ten kopec. Jasně no, jo, taky se dalo, prostě jako... Myslím si, že než to odstranili, tak jako ta mapa už nějak jako šla, nebo jako rozhodně lepší než dnešní Erlenberg a další jako puťárny. On zamyslím si, že to asi nepůjde. Který jsou úplně jako hard camp a prostě kampánie, že o čem to je ta mapa. Pro dvojky, trojky dobrý, ale jako, aby tam člověk s devítkama, desítkama bláznil. Ledovec za mě a Arlenberg jsou nejhorší. Co se týče toho gameplaya. Takže já nerad kempím. Jediný, co mě donutilo kempit, bylo dneska ty rankedy, protože jinak se to tam hrát nedalo. Hromada těch bitev. Myslím třeba, jako, že tam asi budeme muset najet. Tě spatřil. Jo takhle! Oni to berou vážně! Ani goldem. A oni pořád střílí hečka? Jo. Co to je? Hezky. No, to jde. Pod tu věž no, do té obroučky, jinak to nejde. No, pěkně no. Jako mám 3 kily, no, ta tisícovka nevíč. Ale pamatuju si, to jako kdybych to dělal teďka, když jsem se kouknul na to tvoje hamixko, když jsem expil na 5 kilo. No, to je prostě úplně trpení, nechápu, proč to v té hře je, jo. No, nějakou devítku? No, tím jsem moc nepředved. já na ty výsledky radši koukat nebudu, já bych se musel smát. No tak, teď ty. Mhm. Asi si tam dáme kapitána Kalouska. Takhle. Padně. Oh. Já mám tady ve Škodovce Kalouska a Pipe 5 Heavy tam mám zas Okamoru. Akorát, že Okamura je nabíječ a Kalousek je řidič, no. Já už jsem myslel, že chci říct, že Okamura je Kalouskův nabíječ. Bůh ví, jak to tam je. Mně se líbí, jak ve Wargamingu se furt vyjadřovali s tím, že ten jejich mod Frontline, že to je graficky vybalancovaný oproti publiku. A pak když jsem koukal na jejich streamech, když tam byla ještě Ivana Drago, tak oni měli takovej setup, že měli streaming PC a gaming PC. A v obojem měli 1080 a ta hra jim nejela na 60 FPS stabilně. Tak jsem se jich jako zeptal, jestli si myslej, že to je fakt vybalancovaný po grafický stránce a oni, že jo, že to je v pohodě. A říkám, je stabilní, je to dobrý mít 40 FPS na 1080 a oni si myslej, že fakt ty detaily normálně v té hře takhle jedou, ty FPSka. No tak to je pak těžký, no. Já vím, že máme zase páživé hochy v týmu. Oni se jezdí opalovat. Mají podovolený, tak se chtějí opálit i tank. Ale to je v pěti, on nám tam najede za tu muldu a končíme. Mhm. Musíme jít pryč odsud. Právě 220, to vidím po dlouhý době. A vím, že to by měla být pancéřovanější verze KV1, ne?
Pokud se nepletu, tak jsem viděl jeden replay, že s tím borec vyhrál 1 versus 11 na tom, na Lakeville, proti 4 nebo 3 nebo proti čemu tam hrál. Jaký nejšílenější replay jsi kdy viděl? Válně. No, podívej mi, je možný, ale když kovy brat, no tak takový ty, když smagoři do sebe střílejí, nebo prostě jenom tamhle někdo do někoho ťukne, ale omylem a ten sejme nejlepšího hráče v jejich týmu, jo, prostě takový, to neumrzí. Co jsem viděl na jednom YouTubeovém kanálu, který natáčí z čínského serveru replay, tak tam borec vyhrál bitvu. Ještě ve starém patche, když Artiny měli APčka, tak s T92 vyhrál 1 versus 8. S Artinou, to jsem jako čuměl. Tak to se nedivím. Ale už je to hrozně dlouhá doba, to je možná tak 3 roky. Najedu na prasáka. To taky, no, ale... Můžeš? Ano. Mě nespadlo. No, ta 43 tamhle byla nějak to vysvětlit. To vysvětlil našim Martinám. Aha, nadhorn. Brás se štěstím nepenetroval naši Artinu. Výstřem po té 43. A mě vzal led a munice pěkně. Pozor, máme vzadu střeváka s nabijákem. No jo, vidím, no. Je, kávečko mě tamhle bere. Mě spotne snad. Se pokusím spotnout tu 67, protože potřebuji vyhrát aspoň jednu stranu mapy. Má víc štěstí jak rozumu s tou 67. Tam ještě ten nadhorn. Na mě nemůže střílet snad teda. A to je obrovská krabice, to trefí každej. Ty krásou, pěkně. 67 mičkám dala munici. Pěkně. Jako už. Neříkejte mi, že s tou krabicí zdrhnul. OK. Když on to objel. A ten nadhorn taky. OK. Takrát ten lev mě štve. Koukám, že po tebe jdou obě Arty, ne? Artena vystřelená, i druhá Artena vystřelená. No tak asi se vrátíme, no.
Já jsem si říkal, že se jim třeba bude chtít bojovat, no, když kepuje jenom jeden, no. Spatle, to je 67, no. No, škoda, že, to, že tu jednu artinu ještě se mi nepodařilo najít, to bylo asi veselější. Pěkně ty. Akorát dorážím, no. Já oni už kepujou oba dva. No. Tři. A už tři, no. To je v pytli. Tak kdo spotnul kouka? Ou. Já jsem mrtvý, no, to je 67. Nevím, jestli tam můžeš ještě dekepnout jednou. Já jsem ho netrefil. Škoda. Kdybych chtěli bojovat, tak bychom to možná ještě nějak zázračně ustříleli. To ano. A tak takhle jsi tam musel nutit do toho, abys to tam spotnul. No. Dej komentář, to dáte. No tak kdyby to nekepovali, tak jako všechno je možný. No. Nejvíc má nakepován pan Sr 4H, co má 0 damage. Teďka je výběr na tobě. Co je, co tam vytáhne za ESO? O. Tak tahám i Okamoru, no. Akorát ten můj je to... Ne, nemůže chybět. Akorát ten můj se jmenuje Tomoya, protože Tomio tam nikde nebylo v těch jménech. To kamo tam máš jen, aby se neřeklo, ne? No tak, já nevím, mě to přijde jako nuda ve slovo. No po výstřelu kamo 0,03. Nebo kolik to tam je. Možná se to pletu s one, to má ještě horší kamo. Ne, tak nemusím mít na tom omalovánky, ale tak nějak. Abych si připadal, že řídím tank a nejenom restauraci na suši. To je přesně tank, se kterým se mi stává to, o čem jsme mluvili, myslím, že v Paříži. Mhm. Než tam dorazím, tak to tam všechno vystřílej. V takovým tom matchmakingu, kdy jsem na topu, jo, vyloženě, jsou tam osmičky, devítky. Než tam dorazím, tak naše dvě desítky je prostě polomrtvý. Ten mouse, jak tam zatím, za tu té stovkou. To je borec. Taky jsem to takhle hrál, když jsem jezdil mise na cinkání. No, zrovna jsem si říkal, jestli náhodou chlapec jako neskouší štěstí, jo, ale... Akorát jsem to zkoušel teda proti osmičkám, no, proti desítkám se... No, přesně, přesně. A i tak jako to úplně nešlo, teda aspoň mě, jo. No. Já tu 15. misi jsem měl snad na třetí bitvu hotovou, pokud si to pamatuju správně ze streamu, ale... A tam nic netrefil, sakra. No spot mám. Haha! Podívejme, že tam není žádný TDčko vzadu. Mm-hmm. Což mi nevadí, ne? To tam měli pomoct tomu PDM-ku asi. Mm.
je pozdě na to, ale... No ten Conqueror, kdyby se odvážil jako je dopředu, to by bylo fajné. Je pozdě, no. Takhle. Tady tam je FVčko. No, proč je to tam ještě tak? Za jízdy, jo. Tady sype. Jak? Slyšíš ten Conqueror tady, on se zastaví. Ta je stovka fakt 3 APčka. To TVPčko tam nevysype. Jo, to je to ještě druhý. Ne. No tak. Doufám, že bude chtít utíkat to TVPko. Tím Conquerorem je fakt jako neskutečný. On je tady... Aha. Stovečka. Máme tam někoho? Upínače, který se ne... No, který neprobil. Se netrafil. To se nedá úplně nejchytřejc. Ten Conqueror je fakt neskutečný. No tak teďka jsem... Jo takhle, teď už nás tady všichni jako... Mhm. Potřeba by TDčka se trefovalo, no. Dostanu ještě jednu ráno. Právě neprostřel Artina. A to byla blbost leto. To byla blbost. Takhle. Jo, s tím FPčkem mě tady dává slovo. Se divím, že ty Artiny vůbec střílejí po těch typech. Já jsem dostal první zásah bez damage a druhý zásah za 50. Dobrý, já už dostám dozad. A ty TDčka stále nemohou nic dělat. Už se nedá nic, no. To chtěl, aby ty stíhači něco dělali. Nebo někam najeli víc. Třeba tady chyběl ten mouse, jako jo. Ten... No, když jsme prohráli druhou stranu taky, bezkonkurenčně, jak. Já věděl, že se blíží konec světa. Náhodou jsem mě to zvládnul. Mě tady si prostě vejčkem. No, to, já jsem čekal přesně. Když se to stane, ještě hečkem mě nabral. Hečkem bych to možná střelil, kdybych měl APčko, tak to bych asi nestřelil po typovi. Vím, že to je 50 expů, ale... Když stří... A ten mouse tady chyběl, ale tady jsme prohráli tu druhou stranu, si říkal, no to je... No, nastřílenou moc nemám, ale kombinačka nějakých 5,5, no, 5,3. Tak to nemám ani zdaleka. Jsem nic netrefoval. Mám další takový docela záživný tančík. Aha. Nevím, já to s tím ještě nějak moc neumím. Nějak ještě... Nedosahuji nějakých zářených výsledků. Zábava s tím je, ale... Žádná. Tak jako family friendly není tenhle ten stream. Family friendly je ten stream, který byl teda, jako to markování. Myslím, že nás bude nenávidět tým, jestli budeme na topu se smyčkama s devítkama. To bych jako osmička hodně nadával. Jako. Takhle neužitečný desít týmů. No nemám snad pravdu. To Bčko je jako lepší, no. O tak. Ale jako zas o moc taky ne, jo.
Já si myslím, že právě docela dost, ono to nabíjí hodně rychle, ten zásobník, hlavně mezi no, těma nábojema. No, to sice jo, ale jako kdo ti dovolí do sebe šestkrát nechat vystřelit, jo, to. Tak ono, pokud to dvakrát po sebe sundáš na pásy, tak tomu člověku nezbývá nic jiného, než dostat ten celý klip do sebe. No, to ještě, jako i ta penetrace, to je prostě na desítkový TDčko. Já se přiznám, já tam mám jeden zásobník APček, jen aby se neřeklo, ale ty APčka s tím nestřílim, protože 240 pene na desátým týru je žalostný, ještě k tomu na TDčko. No právě. Spala dobrou Black Panthera. Jinak jsem zneužil tvoje logo do toho, do obrázku úvodního. No co se dá dělat? Tak co tady? Tady. Nějaký hardcamp, ne? Si pamatuju první bitvu na tyhle mapě v HDčku. Postavil jsem se do tohohle křoví s E4-kou. Nastřílel jsem 8000 a vyhráli jsme asi 15-1. A od té doby jsem tady nezahrál ani jednu dobrou bitvu. To jsi vybral pak, ne? No jeď s tou sedmičkou, sakra. A upřímně druhou bitvu za to jsem měl opět, vím, možná mi to nejspíš asi nebudeš věřit, ale opět jsem měl 8000 na ledovci, tak si říkám, ledovec, dobrá mapa. Šeredně jsem se plet. No. Takové příběhy píše život, no. No jako, já nevím, co si tady myslí ten s tím scoutem, jako kam já můžu střílet, nebo nemůžu. Ale on mi tady hezky ukazuje střílej, jo. Jako. Já si myslím, že vidím za roh, nebo já nevím. Jako většinou objevají ty tím, hráči. A ten jak pan ser to otočí, akorát přesně za baráčem, já mě vidím úplný. Plukovník důchodce, ok. Ježíš, mě se vždycky despotne ten tank, když vystřelím. No samozřejmě já ho netrefím, až když to netrefím. To tady solidně rašujou, jako. Jedna ze tří, klasika. No úplně, to je. Já přebíjím, takže se uvidíme v příští době ledový. Ten vypínač se tohohle vůbec nebojí, protože dal za 4 kilo. Koukám zrovna. Tam vyjel jako na pána, těžce. No vidím hezky ale bokem no, akorát ještě 20 vteřin. Tady ty chlapci jsou užiteční. Myslím, že tam jsou asi mrtví. Největší zádrhel je to, že tady je grill. A pojedu tam za tebou, tam už asi. Já si myslím, že to stáhnu za tím kranem. Pokud mě teda ještě ten nějak pancer nechá. To tady je taky smutný tank. Kran? Jaj. Ten foš. Au, au, au. Au. Jak tam mě být? K91 tam je v křoví zalezla. Tak.
A tady s tím se jedna bitva jakž takž povede a tři vůbec, jako to je. No, možná víc jak tři. No, tak to nechtěl být zase takový pesimista, no, ale jako je to tak. Nevím, co tady vyvádět. V tom městě je to jednodušší, tam si můžeš nechat dát tu jednu, plácneš mu tam třeba dvě, jako... Jak to vytraduješ, ale... Ach jo. Mím pěkný kulový tady. Haló? Abych vlastně, když bych ještě jeden zásobník... Ježíš, doměřená SK a stejně nic. Ha! Ty kráso, tak to na... Kam to... Ježišmarja. To je smutný. Tak 0 ze 3, no. Já možná normálně pojedu spotovat, protože těch 30 vteřin nás rozstřílej, když to asi ne, no ale... Mám zkušených 753 damage a 200 spot. Já jdu taky přebíjet to. To je prostě, já nevím, co tady s tím vyvádět. Jsi, jsem chtěl jít já. Tak jako... Myslím si, že jsem si přežil svoji smrt a já jsem přežil jednu ránu za litr, protože jak jsme tam byli tady, tak se trefil mezi nás. Ale já jsem nesvítil, ale. Já taky ne, moc třeba na blenda. Ježišmarja, kámo. Tak jo. A nemám nic, jako možná jednu na blenda, nějakou trefu, ale... A zrovna ta 140 tamhle, tak... Já mám ještě 10 sekund, to je... Ajde, oh, pitli. Tak. A všichni se despnou. Já ti to spotu, já už mám jenom dva náboje. Za těch 5 vteřin vystřelím. Jaj, tak to jsem úplně spotnout jako nechtěl. No. Ne, já jsem netrefil tu. To je webko, do prč. Desetěvý farm, jak prej říkal. Au. Tak jo. Pohodě. 1400 damage. 1400. Já jsem zabil toho jednoho. Tenhle tank člověk nemůže brát vážně, to je prostě jenom jako... Jenom pro ztrátu času a... kreditu. No, prostě to nesmí brát fakt vážně tohleto nikdo. Tak mě někdo psal, když jsem měl bitvu, že jsem s ním, já nevím, nastřílel někde na pouštní řece 4000, tak mi, myslím, že dva lidi mi dokonce po bitvě psali, jakože GG, ty prdělo, čum, když jsi nastřílel 4000. Desítkový TDčko a gratuluju ti, že jsi nastřílel 4, to je... To je fakt smutný. Ale něco to vypovídá o tom stroji, no. To jako jednou po bitvě s VZ 111, nastřel jsem 2500 a taky mi Borec psal GG, jakože jsem zachránil celý tým a říkám jako 2000, to tam je můj průměrný damage a voda jakože by neměl takový nervy na to hrát ten tank. No. Ale říkám, ze 14 není zase tak špatná, je to furt lepší jak IS-6. Já bych to ještě zopakoval. Pro velký úspěch. Jak jsi mluvil o tom sebemrskačství, tak ty to máš fakt rád, koukám. No tak, to já si to užívám. Víš co, s objektem 430U to prostě, to umí hrát každý, ale... Já se přiznám, já ne. No, já až ho budu mít, tak asi taky ne, ale... Já mám E50, na který mám větší průměrný damage než u 907, a nebo než u 430, takže já ty OP tanky hrát neumím. I když pravda, že E50 je taky OP, ale je to 9, no. Dokdy bude tenhle stream? Dokud bude mít pan Super Kravaťák čas?
tím kamem si myslím, že to taky je docela smutný, že si za kredity dá koupit jenom jedno. Jenom jeden styl, takže všichni mají stejný styl kama na publiku, nebo většina hráčů. No, je to trošku blbý, ale samozřejmě je to tak, aby to lidi donutilo, že ho platí za to goldemo. Mm. I když teda jako to jsou pak šílený řachy, jo, tam za takový ty, za ty hotový sly. Po těch, jako mi to tam chtějí. 750 u desítky. To je prostě úplně ujetina. Za cenu nějakýho pomalu, já nevím, tamhle šestkovýho metka, nebo šestkovýho premiáku, zaplatím to prostě za kamo na jeden tank. No, pokud ten tank hraješ furt, tak se to plus minus vyplatí, ale musíš to hrát fakt furt. Já jako upřímně desítky za stolik nehraju, no. My jsme, koukám, asi hodně odvážní. A? Nikdo nejde. Tady máme hrdiny. No. Pár jich tam je. To ještě tak jako bych pochopil, ale ta je sedmička a to pade Bčko. A no. Ten Bče to je frajer. Kryje Artinu ze zadu. Ach, chovuj. No. Tady jsme to měli trošku zatáhnout, no. Reálně by bylo to zatáhnout i k vázi. By snad nemělo co nás spotnout. Protože to 13.5 je v bažině. Je vždycky hrozně... Já taky vůbec nepochopím. Já když jsem naštvaný, tak hrozně nadávám na lighty. Takže většina lightů, který na publiku potkáš... Pohoda. Většinu lightů, kterou potkáš na publiku, tak prostě neumí ty lighty hrát. Vždycky, když tady vidím, že light jede do města nebo jede do bažiny, tak mi točí mangle. No jako tak podle mě ta desítka to, oni se to tady rozjeli, tak možná dobře jsme přijeli. Já najedu tam na drsňáka. Já si taky. Progetto, nech mě žít do prd... No jasně, že jo. Jasně, že jo, kluci. Takhle. Už se mu nechce, tomu Petnoji. Co pak změnilo jeho názor? Taky jako mi to není úplně jasný, ale... Nejdřív jako drsňák tady střílel a... No počkej, ten Bečer neubral ani. No tak. No teď se vystřelí ta Artina a bude mít... Tak já si nabiju zásobník radši i tu jednu ránu a já taky, jedeme zpátky. No. Tak. No doufám, že ty metka aspoň tady vymlátějí ty Artiny, nebo aspoň jednu, teda ten Conqueror tam někde musí být. A když hrajeme ty fochy, jak mi to připomnělo, když jsme hráli na tyhle mapě s Cezarem Bčka, fochy, oba jsme měli snad 8000. A vyhrávali jsme bitvu, kde jsme hráli 5 versus 13. To se nám asi nestane, ale jako vzpomínka je dobrý. Největší sranda byla, když nám zbyly jenom APčka, v tu chvíli ano, těch APček jsme vozili v tu dobu hodně, to je důvod, proč tam ten zásobník jenom jeden, a kepovala to je 95. S těma APčkama jako, já tady jsem vozil jeden zásobník heček a vystřílel jsem ho úspěšně. Uvidím ho za barákem, no. Oh. Já se nechám potnutej a trošku popovyleze, tak. Než oni nepovylezu a začnej si create cap. Už je vystřelil už. Jejda. No, pálo za tu ránu. Ale tam asi ještě někdo bude, co? Je tam je sedmička a progetto někde vzadu. No.
Ten už na mě asi nevykoukne, to vypadá. Tak sválně, bude přát RNG? Nebude. Pět. No to se vyplatí přece, ne? No to proč, protože to jelo pryč, takže jen co nabiju, tak my jsme mohli tady. Mm-hmm. Ale to myslím, že oni třikrát kepnou během té doby. Či ta 268 to tam může dekepovat, no. A Artina to tam dekepuje. Oh. Já si myslím, že... No, problém, no. Oni to tam už kepnou asi. Nebo ne, ale. Já to tahám zpátky. Asi tady je sedmička, by měla být... Tamo. Naší prioritou, bych tak řekl. Já jdu konfrontovat bad chaty. Dělej s tím typem. Máme zdržím aspoň. Opravím, mám tak... Easy. No, to parebečko mi to tady ukradlo, sakra. Tak první mrtvej. On tam fakt tak najel, jo? Jo. Ten mám nos. Jako já jsem nesvítil, když jsem se obracel, no. Ten mám nos. No, a jako to padebečko jde proč samo do města, nebo? Vypadá to, že... Nevím, no jako... Já si dám radši přebíjet. I ten jeden náboj. Hlavně, že je spotnutý pako, no. No to je jasný, že někdo je na tom prostředku. No. Uh-huh. Tam bude podle mě buď bad chat, myslím si, pro GTD furt městem. No. Já taky si myslím, no. Ještě jednou si dám přebíjení, protože když vidím tu 268, tak jdu nabíjet ostrý. Tak mě by se chtělo útočit, ale prostě... Och, to je dost pádný argument. No právě, no. Jako 99 tanků ze 100 asi bych jako jel, ale... Zrovna mám tohle. No zrovna mám tenhle ten stroj a to je... Ah. Heavy go together, jak psal ten beče, tak jasný, jo, tak ten type, ten by nedojel někam ani na to K6. Určitě ne. Jediný tank, který to může spotovat, tak je pade Bčko. A nevím, jestli se mi chce tu úplně agro dopředu. Já myslím, že bychom měli spíš počkat, protože potřebujeme aspoň jeden tank jim sundat, jo. Že sundat jim aspoň jedno metko, tak OK, jo. A tím, že oni mají dva zásobníky a je ten ruský nesmysl, tak... Bedchat má 1100 HPček. To je na dvě rány, pro ghetto je na ránu. U 268 nevím. A. Jaj, Arta, mají všechny tady. Pojď zpátky. Já už jsem tady. Arta ho musí zandat. On měla teda, no. Tohle. To si spíš za celou, protože tady Arta vypadá, že stříle tu mínu. Já si přebiju. Ještě pro ghetto nesvítilo, jsem zapomněl. No my máme ještě Artinu, vlastně jsem na ní úplně zapomněl. A tak teď jsou všichni na ránu, ne? Měli by, no. ADBčko jede dozad. Možná, že to vypadá, že svítí. Hm. Artina střílí po ADBčku. Já nevím, mám to vzít prostředkem. Kolik on má HPek, tu ADBčko?
má 400 pade. Jedno metko střílí odsuť a druhý střílí odsuť někde. Tak já to zkusím. Mě tady fakt nebaví čekat, stejně za chvilku budou 4,5 minuty do konce bude. Betče na tebe určitě nebude moc střílet. Tak doufám, že to pade Bčko aspoň bude něco dělat. No. Já bys akorát zabil toho Itala. Tak to zajeli za kempit moc. Aha, tak Conqueror jak si. Ten type to obrátil. A jde přes. Škoda, no, že jsem cinknul tu 268 hitem. Type jako já nevím, no, já jako na jednu stranu rozumím, že prostě nechtěl tam kempit, ale to je přesně ono, teď tam měl zůstat a teď nebudem útočit, to je zbytečný, už prostě 3 minuty ty to budou objíždět, jo. Já vím, že je to na prd type, ale pojď zpátky. Mě líbí, jak ty metka jsou chytrý a přitom chcípnuli ve městě. To je snad ta naše Artina, když jí tady něco spotnu třeba. Mohla něco udělat, uvidím. Ten type chudák to obrátil, až když jdel skoro na roh. Dej protektor, ty to. A je to tady. To docela divím, že to zvednul, tak. No. No já taky, no. No, je moje blbost, no. Ako má dokoukávat 3 minuty kvůli remíze. No, teoreticky proti remíze. Ale proto tam ten type měl zůstat, jo. Aby tam hlídal ten zadek, jo. Tam takhle prostě s tím plachovkou. Jednu ránu by vydržel. Při přejezdu by mohl ránu zacouval, by se měl by ho. Mně se líbí, jak padebečko je chytrý, že jako žádná šance proti dohledu medek, ale hlavně, že proti nimi jel, jo, jako to je fakt, to myslím, že dokonale ilustruje, jak se říká, pobytuje každý generál. Na bez vybavení za bony mám u padebečka 427 metrů dohled. Což si myslím, že i na ty metka stačí. Jo, tak jako chápu, že třeba toho Bečeta, jestli je někde ví, takže ho spotnout nemusel. Jak má za sebou toho Bečeta, to je sranda. Tak to dokouká, vadí. No jako kdyby se nám nechtěl nic dělat a všichni jsme to zakempili, tak by neudělali nic, byla by remíza. No. Tam jako, to je tak jako jediný koukneme, smutný, co, že co vlastně... Oni to víc zakempili než my, no. No to vyhrává bitvy, no. Protože většinou ty hráči pak nemají nervy na to nějako oklofávat. Tak u mě to není o nervech a mě to prostě nebaví. No. To fakt radši takhle prohraju a říkám si, něco jsem zkoušel udělat, neudělal, stalo se, prohraje se, jde se dál. Než abych tam 5 minut proseděl, byla remíza, že stejně prohrá, takže po ničem. Co dá, jako spoň několikrát. No.
Já se kouknu na to Type'a. No, Type ještě zahrál, no ale to pade Bčko, s tím už to není tak horký. Ten Bčet, který tam byl celou bitvu chytrý, tak má 5 zásahů a 1 průstřel. Tohle pade Bčko, to není jako špatný hráč, ale myslím, že to je přesně ono, že on jako by chtěl něco udělat, než aby tam kempil, no ale... Nadělat, no. Krátně špatný nápad, no. Počkej, já jsem si to spadl, ne, já jsem to spadl. Těsně vedle. FVčko jsem od vydání Super Conquerora nehrál, no. Tohle taky v top tierovém matchmakingu jako s osmičkama nechceš potkat. No, to ne. Akorát já upřímně teda hraju radši devítkový matchmaking, mám nejradši. Ty osmičky tam někdo hitne nějakou jestrojku a to by už je líto do ní střílet. To tak, no. A líbí se mi komentáře k těmhle těm tankům, co dávají za 1000 a víc. Vždycky, já nechápu, jak s tím někdo má jenom 3000 průměr, když to dá na jednu ránu 1500. No ale, jasně. Ale jako pak proti sebe vidíš třeba Type 5 Heavy, dáš mu za 400 a seš rád, nebo za 500 a... Jasně, no. Ti dá mezi tím dvě, no. Hlavně se s tím trefovat na dálku, to je taky nadlidský úkol. Kdyby se zdivil tomu kamu, co mám, tak to je to moje imitace Černý vdovy. Jako, to je tak jako levnější Černá vdova. Aha. Ale vypadá to skoro jako ten pavouk. No, tak chybí jenom ten pavouk. To nadává někdo tobě, nebo? To nevím. Jako já jsem do něj ani nestrčil, tak hádám, že není odvařený z toho, že jedeme tam, kam jedeme. A nebo možná to naše FVčko ho strčil. Já vím, že vypínači se říká spíš 183, že všichni to označujou, to jméno toho tanku. No, město máme sice obsazený, ale... Nikdo tu není. Nikdo tu není, no. Je to dobrý, no, tak... Já tak... oni netrefím tu 268, tak to je zoufalý. Ještě jsem tomu dával tak 3 sekundy na doměření. Malaka FV. Tak vypadá to, že nadávají tobě. Nebo teda ten Bedchat ti nadává. Teda vypadá to spíš ne, jako že označuje klan tak, no. Já jako... Nechápu proč, no. Už zase teďka to FVčko druhý pře něco jaká. Nevím. Byl marný pokus. Dobrý, už mám 140 spot. Ježiš, já nedodělám tu 268, on má 24 HP. Ach jo. To tady navzájem netrefujeme. To by si člověk řekl, že tam do sebe střílíte na pár metrů. No, já jsem už dvakrát ze tří pokusů netrefil. Já tady furt se snažím jakože krejt ty naše lighty, no. Je sedmička umřela skoro jako první a nadává, že noob team, no. Aha, ok. Jsem nepenetroval TVPčko do boku.
Ajajaj, co teď? To si tam jedu za váma, ne? Já teďka si tady zajedu za první nějak... Na, za nějakou moldu. Když ještě ne, ještě tam je ta E4, no. Měl jí toho tam nechat. Proč furt každý píše good job team, jako když umře? Já přijedu zrovna to ISMička zajede. What? Na dva výstřely jsem zničil dvě dřívka, které stály za sebou. Je, já mám tamhle toho lajka. Je, TVPčko. Ne, on tak cik, jezdil tak cik-cak, až bylo k ničemu. Ty kráso, jak se zastavil, jak jsem ho málem netrefil. Přijel nám type, tak já se jdu podívat zas do města trošku, no. Asi jo, no. A je grill. A je. Type se netrefil. Myslím, kolikrát se ještě otočím. To dobrý, že už pět tanků vystřelil po té I7, ale ještě nikdo netrefil. Upřímně divím, že ještě tahle 268 na úplnu nesvítila. My jsi tam teoreticky od té pozice, kde seš mohl vidět na tu I7, no. Teda, že já už ti ji nespotnu. Mně se to stává no každý den. Ten objekt 705A, jako on je skoro fullovej, tak ten by jako mohl tady trošku dělat nějakou, a počkat, já tu J7 nemůžu, protože já vystřelím a rašne mě ten grill. Já už jsem se spotlej, dobře. Mě zajímavé od čeho, protože já tu nesvítím, anebo jsem na perma spotu, no, možnost. Svítí. To je taky dost možný, no. Samozřejmě, teď vyjedu a spotnutej nejsem, teda, spotnutej. Jsem otočen. Hezky, 705 hoř. Dobrý. To je pečka. A teďka vyjede grill. Nebo nevyjede. Tak ten si myslím, že už asi tam vyjede. Jo, takhle je sedmička, to má pojištěný héčkama. Nevíš, jestli vystřel ten grill? Nevím, jsem daleko. Už nevystřelí. Pozor pro ghetto. Já jsem potřeboval vystřelit, než trefím nějaký tady útek. No jasně, že jo. No to syčí ty hity. A jo, chlapče. Přiznám se, že můj damage není úplně optimální. No asi ty nejde. A už to do mě sype, chlapec. Ze sluné Itálie.
Pravda, no. 2000 je docela unlucky, no. Chceme probít to TVPčko do boku a bylo by to rychlejší proces. No, když neprobit. Tak aspoň bratři. No, damage žádný nemám, ale... Já mám 2000, no. Na 3 kily. Řekl bych, že dohromady nás to stalo tak 50 tisíc. Já jsem 30 tisíc v mínusu, nebo 31, no. Mně se líbí, že ten náš vypínač má stejně výstřel jak já a má 2,5x větší damage. No, on trefil 6 ze 6, no. Dál to na jistotu. Tak jo, tak já dám poslední. Okay. Tak něco vyber. No. Máš tohle v garáži nebo na? Oh. Ale brutálně mi to s tím nejde. No já si myslím, nebo že... Nebo máš špatný týmy nebo nevím. Když se to házeli do HD modulu, tak to má vedle mantletu takový, nevím jak bych to nazval, takový kulomety a do toho se to dá jednoduše probít. Hlavně od HD modelu, nebo nevím jestli to bylo už předtím, tak to má overmatchná střeš jak IS-6. Jde to spolehlivě se vším probít. Jo, nejlepší nakonec, osmičky. A dokonce bez Artin. Hra nás chtěla potěšit. Tak takže tu dvou objektů 260 to jsem ještě neviděl snad. Tak no. Možná to o něčem svědčí. Svědčí to asi o tom, že i když já obecně jako 260 na publiku vůbec jako moc nepotkávám. Přitom já si myslím, že už hromada lidí to má vyježděný. Jo, já si myslím, že jo. Ale zase to hraju rád, když hraju v nějakém klanu třeba ofenzívy nebo tohle. To hraju třeba radši než VZ-111-5, protože to je o dost rychlejší. To je, ta pohyblivost u tohle v tanku fakt je. Když tady jedu a bezčetně skoro nedožene při výjezdu na kopec. Pilot tam. 92, jaký na jolo. On ví, že jsem mu tam vjel a stejně se pokouší o ten kopec. Nechápu. Ah, že škoda, stop. Výjíždí hodně agresivně jako no. Dvakrát vjel a já jsem ho chtěl zdefit. To jako... Vjel, ale stejně to nechápu. A to oni jedou na pána jako ten oni tady. Oni jako chtějí asi hodně sundat, to vidím, tak. Jo, tady je ta 430... 430 účko ještě. To 34 to dobře prodala. Hej, vidí pět tanků a myslí si, že projede na kopec, OK. To třeba je... účko tady. Ten pilot kopec. Náš by tam mohl střílet. No, hejtuje to na mě. Pestovně, ale on tady nemá...
toho by se bál, takže to chápu. Pilot by ho tam mohl začít třet do boku. Neříkej, že svítím. Když by vyjel s objektem, to by se mi líbilo. To se nestane. To s tím panterem dvojkou chudák tady nevím, co jako vymýšlí. Tato 28 tu také asi nechce být, si myslím. No to, že nemá věž, je dost prostorově náročná. Hej, trošku lagy. Jo, takhle vám jsem... Je potřeba, aby vyhráli tu gečkou lineu, jo? Třeba ten Centurion, aby tam... Já jsem se akorát musel vypnout no. Tým, protože mám nastavený vod do 2 hodin ráno aktualizace. Aj. Já tady ten střed zatím udržím, no. Ale co dělají tady prostě tyhle ty experti, jo? Já to nechápu toho Centuriona, co tam vyvádí? Nechává se střílet od standarda. Ale teď tady už jedou ty 113. Jaj. Myslíš, že to odsouveš? Ten Centurion by mohl začít něco dělat. To ten je tam úplně... úplně k ničemu. Ta desítka naše dobrý, jo. Neprobím do vany defender. Já netrefím. Něco nesedí jako no. Jo, tady už na nás vyjeli pěkně všichni. Jaj. Tady nestřílí nic. Mě vytrolí to, že neprobuju defendera no. Ty krásu, já ne... Aha, jo takhle, my jsme vyjeli. Aha. Jako, to je sítka si neptá, no. Mohl by stačilo, kdyby ten cent najel někam sem, no. Ne, prostě v pytli. Já jsem těžce udoloval 3000, víc jsem jako z toho nešlo, no. Jako ten Centurion je fakt smutný, hlavně, že tam má dva znaky, jo. A přiznávám jako se ten, bez... Ten, no. Ten tam měl jako proti sobě to, co za týry, to muselo být všechno v osmičky, aha, maximálně devítky, jo. A přiznám se bez mučení, třikrát jsem cinknul defendera na vanu. Jo, tak já jsem tam zase taky to 630 účko cinknul asi třikrát, takže to jako chvíru, jo. Tam proti sobě pantera, chariotýra, nechá se naramovat, ach jo. Kdo to tam měl podle mě sám úplně pořešit, jo. No nic, no. Škoda, škoda. Tak jo, tak díky. Tak já děkuji, do té jsi přišel a třeba snad mě ještě někdy, no. Jo, určitě, mě to dohodnem. No tak se měj, čau čau. Tak díky a měj se, čus. User disconnected from your channel. Tak lidi, máme to za sebou. Doufám, že jste si to užili a uvidíme se u dalšího streama. Nevím, jestli budete chtít ještě, abych teďka zapnul stream z Gladiatusu, ano, streamoval bych hraní Gladiatusu, to je prohlížečovka. A
Já to stejně zapnu, ale každopádně vám děkuji za pozornost a uvidíme se u dalšího streamu, případně u nějakého videa na hlavním kanále. Tak to teďka vypnu a zatím se mějte a čus.